opravdu překrásná partie, podlašil ji objektivně. Hrál Vojta Rojíček, mezinárodní mistr český, který hrál s Oleksijenkem, hráč 2570 minimálně, teď bych to musel se sedět zpátky. Tady v této pozici černý má normální pokračování, ale kůň C6, černý zebral na C3, mně se to osobně moc nelíbí, nerozumím tomu, ale samozřejmě to hráči na úrovni, takže asi je to v pořádku, ale jiný má dvojici střelců a myslím si, že stojí líp. I střelec B7 je normální, tak on, ta protihra toho černého je založená na slabém pěšci C4. Bílý tady má řadu možností, třeba střelat A3, pokryt na E2, má centrum dvojici střelců a stojí lépe. Šel v kůně 5 a na mají čili by tady zahrál dáma E2, pokryl. A tady by měl bílý velké, by ztratil pěšce na C4. Má nějakou protihru, protože kompenzaci, protože má dvojici střelců a objektivně stojí jasně hůř pěšce mí. Ale Vojta přitvrdil pěšce, přišlo věže 3. Vypadá, že ztratil pěšce, protože po králu 7 si bílý černý asi myslel, že teď bílý dovede na E5 a bude držet horší pozici v nestejných střelcích. Ale přišlo věž H3 s drtivým útokem bílého a ani v analýze se nějak nepodařilo mě najít, jak by se mohl bránit ten černý líp. Uvidíte drtivý útok, věž G3 a teď krásný tak střelec H6. No a černý je bezmocný, ty figurky, nikdo nekryje krále. Utekl, tady se byl 7, například hrozí třeba, že odpadne a vysí dáma na C7, například po věžce 8 dílí, zahraje sufru 8, nemůže králem prodat, věž král G8 má a tady prostě černý bílý má kvalitu víc z pěšce a útok. Takže on šel kůně v 7 a teď toto je opravdu překrásné porazit tak silného hráče z CF6. Další rána jako sdělat. Věže 3, přišlo krále 5 a elegance na závěr dáma D3 s dalším věž E1 mat. Překrásný závěr, po králu 5 zase věž E1 a zase bílý má dvě figury méně, ale zmatuje toho černého krála. Tam se nemůže bránit. Překrásná partie.